Středočeský kraj nikdy nepatřil mezi regiony, kde by byla nejhorší nezaměstnanost, ale to neznamená, že to není problém, je to problém téměř 20 tisíc, bylo to v minulosti i 30 tisíců, takže 20 tisíc nezaměstnaných je, zejména je to ve struktuře žen a samoživitelek, tam je velký problém. A druhá kategorie jsou důchodci, čekatelé, to znamená 5-6 let před důchodem a nemůžou využít, nemají naspořeno, dostali vyspoření předčasný důchod a navíc podobná procentuálně skupina jsou mladí lidé, kteří skončili po škole. No ale hlavní problém u nás je ne tak v těch procentuálních vyjádření toho stavu, ale v rozložení nezaměstnanosti. Jsou regiony, už neplatí jako Krumlovsko, Prachaticko, že by to pokryla práce v zahraničí, ale musí se to řešit vlastními možnostmi a ty jsou stále zúžené, i když jakési oživení globálních čísel nastalo i v kraji, ale neznamená to, že ty podniky nabrali ty počty lidí, které propustili zpátky. Nic se nevrací do původního stavu. Dvakrát do stejné vody nevstoupíš, to platí v Jihočeském kraji při určitém mírném růstu ekonomiky. Ano, ta už dávno neplatí a jsou to promile, opravdu malé množství našich spoluobčanů, kteří tam chodí. Jsou to některá řemesla jako tesaři, některé profese jako kuchař, číšník a něco ze zdravotních sester ještě. Ale obecně už je toto pase a tady to takto nepokrývá. Víte, tam vůbec problém je Jihočeského kraje, že je to kraj zemědělský, kraj, kde zákon Natura 2000 a další navazující normy svazují tu činnost. Ať je to Šumava, Národní park s omezeními, které jsou, ať jsou to další lokality, včetně třeba i statutárního města České Budějovice, kde to zasahuje celý ten okraj toho města, rozvojová část města je Bržděna. Takže tohle to vše se promítá do možnosti dalšího rozvoje, ale na to jsme nerezignovali. V Českém kraji historicky platilo třeba obec tak, když jsem tam přišel a byl tam jeden konflikt, kde seniorky se pepřovým sperejem na sebe vyjeli, tak jsem říkal, to je teda jako zvlášť, to jo, Češi jsou klidní většinou, neplačou, umí si poradit. Tak, ano, tak, a tam mi právě vysvětl tehdejší starosta Princ, říká, no my jsme byli tací už za Rakousko-Uherska, vždycky jeden syn šel do světa, jeden tady a my jsme byli královské město a to v nás přežívá. No, současná situace, těžce se mě hovoří o tom, jak je to rozložení, ona ta evidence úplně není, ale pravdou je, to jsem vždycky říkával, že Jihočeský kraj má zastoupení ohromné, ať to byl premiér Špidla kdysi, no samozřejmě předseda naší strany, ať to byl Němec, který odsaď, ať to byl, no, těch politiků bych naspomínal plno. Zrovna tak ředitele televize, minulé ředitele, guvernéři Národní banky, tam zkrátka nebyli Jihočeši, který by na významném pozici. Navíc, když tam byl pan prezident, tak říká, vy Jihočeši, jo, vás mám rád, vás, to je moje srdeční krajina, vedete Vysočiny a tak dále. Já jsem říkal, pane prezidente, na zasedání krajského zastupitelstva, když byl, já mu říkám, no, zvláštní je, že vždy tady se hovoří, všichni mají jako to srdeční krajinu, politici, centrální a významní ústavní činitele, ale když se potom rozdělují prostředky, tak na to nějak zapomenete, že máte tu srdeční krajinu. Jihočeský kraj je v podstatě poslední, byl 8. lidi 14. v krajích, co do pobídek investičních do kraje. Takže to je to proto z hlediska lidnatosti, z hlediska podmínek, z hlediska životního prostředí, že se řeší věci jinde, tomu rozumím, ale neplatí už, že by jako Jihočeši expandovali a vracelo se to zpátky.